Dobrý den, já se jmenuji Martin Dráb a moje přednáška se bude zabývat zranitelnostmi ovladačů jádra Windows. V podstatě si povíme asi o dvou nejčastějších typech chyb, kterých se programátoři ovladačů dopouštějí a jaké důsledky má pro útočníka jejich zneužití. Než se dostanu k samotnému popisu chyb a k jejich praktické ukázce, tak bude třeba vysvětlit několik základních pojmů, jak teda z operačního systému Windows, tak z teorie operačních systémů obecně. Z Windows pro nás bude zajímavý vědět, co je to ovladač, co je to zařízení. Koncept virtuální paměti patří už do té obecné teorie operačních systémů. Z toho taky budeme potřebovat část vědět. Následně si vysvětlím, jak spolu ovladače a aplikace mohou komunikovat, asi tu nejstandardnější cestu. To bude poměrně důležitý, protože právě na té komunikaci se ukazuje, že tam vzniká nejvíc chyb, vlastně, co programátoři můžou udělat. A což teda potom je nejvíc vlastně možností, jak zneužít. Potom se dostanu k systémovým voláním, což se dá chápat jako jisté zobecnění té komunikace aplikací s ovladači. A tam budu prezentovat další chybu, což teda tahle chyba už je hodně stará, ale je velmi zajímavá. A i dnes se dají najít bezpečnostní softwary, které jsou vůči ní zranitelné, což si myslím, že taky prakticky ukážu. Takže co jsou to ovladače? Jsou to entity, které jsou vykonávány v režimu jádra, neboli v privilegovaném režimu procesoru. Privilegovaný režim procesoru je takový režim, který dovoluje danému kódu použít veškeré síly instrukční sady toho procesoru. To znamená, nejsou tam naprosto žádná omezení. Naproti tomu běžné aplikace se vykonávají v takzvaném uživatelském režimu procesoru, kde mají zakázáno provádět některé instrukce. Například instrukce pro přímý vstup a výstup, to znamená pro přímou komunikaci s hardwarem. Ty jsou prostě běžným aplikacím ve výchozím nastavení zapovězeny. Ovladače jsou na disku uloženy ve souborech z formátu PE, nebo Portable Executable, což je úplně standardní formát pro spustitelné soubory na Windows, to znamená ve stejném formátu jsou uloženy soubory aplikací, to znamená exe soubory, ve stejném formátu jsou uloženy i data knihovny, ty obvykle mají příponu DLL. Soubory patřící ovladačům mají standardně příponu SIS, ačkoliv stejně jako u těch exe souborů, těch DLL knihoven, ta přípona v podstatě není explicitně vyžadovaná. Jinak teda běžící ovladač jádro systému reprezentuje jakousi datovou strukturou v paměti, která se jmenuje driver. Ta struktura obsahuje různá nastavení toho ovladače, aktuální stav toho ovladače, dá se říct. V podstatě je to podobné, jako když máte proces, tak ten má taky spoustu vlastností, jako je jeho plánovací priorita například, nebo počet vláken. A ty jsou také drženy v nějaké datové struktuře. Tak ta struktura driver právě drží různé takovéhle informace potřebné pro ovladač. Na rozdíl od normálních aplikací, tak dostat ovladač do jádra není tak jednoduché. Musí se kvůli tomu dělat různé zápisy do registru, aby byl systém ochotný ten ovladač načíst právě do jádra. Nainstalované ovladače systém reprezentuje jako takzvané služby, speciální typ služeb. Služby jsou jinak obecně programy, které vykonávají důležité činnosti na pozadí operačního systému a v podstatě nejsou závislé na tom, jak se uživatelé přihlašují a odhlašují. Jinak samozřejmě běžné programy, co mají i nějaké grafické rozhraní, tak prostě když se odhlásíte, tak systém je automaticky ukončí, případně zabije, což se právě službám nestává. 64-bitové verze Windows přinášejí pro ovladače jistá omezení. Jedním docela zásadním bezpečnostním prvkem je to, že ovladače, které mohou být načteny do jádra, musí být digitálně podepsány některou z důvěryhodných certifikačních autorit, jinak je prostě systém odmítne. Aspoň ve výchozím nastavení tohle nastavení se dá zmírnit, ale
v podstatě není důvod na nějakém, pokud nejste výloženě vývojář ovladačů, tohle zmírnění provádět. Další specifikum 64-bitových verzí je technologie Kernel Patch Protection, častěji známá jako Patch Guard, která vlastně hlídá důležité součásti jádra, což jsou hlavně důležité ovladače jádra, jako jsou ovladače souborových systémů, ovladač disku nebo hlavní ovladač jádra, tak je hlídá proti nežádoucím modifikacím. Právě modifikace kódu jádra, to je oblíbená technika jak bezpečnostních firem, tak samozřejmě malwareu. Respektive byla to oblíbená technika, než se začaly prosazovat 64-bitové systémy, kde právě je to dost omezené. Ovladače jako takové ale nemůžou komunikovat snadno se svým okolím. K tomu právě slouží objekty zařízení. Ovladače zařízení se dají chápat jako speciální typ souborů, který se teda nachází jenom v paměti, neukládají se někam na pevný disk. Přičemž každé zařízení má definovaný nějaký ovladač, ten ovladač to zařízení v podstatě ovládá. Aplikace vidí ty zařízení jako speciálně pojmenované soubory, přičemž teda ovladač může a nemusí dovolit tomu zařízení, aby bylo vidět. V podstatě aplikace pak používají standardní funkce pro práci se soubory i ke komunikaci s tím zařízením. To znamená, že na tom zařízení jsou definované operace jako otevřít, zápis, čtení, zavřít a spoustu dalších. Těch operací je přes 30 celkem asi. Přičemž většina teda, hlavně asi to zápis, čtení a otevření a zavření. Když teda ta aplikace pošle zařízení nějaký požadavek, třeba ten zápis, tak v podstatě jádro systému se podívá, který ovladač přísluší tomu zařízení a vyvolá příslušnou obslužnou rutinu toho ovladače. Ovladač má definovanou právě ve své struktuře driver obslužné rutiny pro jednotlivé typy požadavků, tak prostě příslušná rutina se vyvolá a obslouží se ten požadavek daný aplikací a aplikace dostane nějaký výstup. Jinak zařízení jsou teda reprezentována zase strukturou device v tom jádře, což je zase nějaký kus paměti, který popisuje aktuální stav toho zařízení. A je tam například právě uložena i ta informace, který ovladač je k tomu zařízení příslušný. Tak, dostáváme se k virtuální paměti. Tady na tom slajdu jsem nakreslil schéma. Jde o to, že v podstatě většina složitějších procesorů dovoluje nepracovat přímo nad fyzickou pamětí, což teda operační systémy jako Windows, Linux a podobně využívají, ale pracuje v takzvaném virtuálním prostoru. To znamená, že všechny paměťové přístupy nejdou přímo do fyzické paměti, ale do jakési virtuální paměti. A všechny virtuální adresy se pak nějakým způsobem překládají do fyzické paměti. Informace o překladech těch virtuálních adres na fyzické je uložena v datové struktuře, která se obvykle jmenuje stránkovací tabulka. A dá se říct, že ta stránkovací tabulka rozděluje ten virtuální i fyzický prostor vlastně do bloků, do stránek. Ty velikost stránky je obvykle 4 kB, 8 kB, něco podobného. Přičemž se ve virtuálním prostoru se to nazývá stránky, tyhle bloky ve fyzickém prostoru, tedy v paměti RAM, se ty bloky nazývají rámce. Tady na tom obrázku vidíme, že ve virtuálním prostoru jsou definovány 4 stránky, které jsou nějakým způsobem mapovány do té fyzické paměti. Přičemž je tam vidět, že když máme 2 stránky za sebou ve virtuálním prostoru, tak oni nemusí být mapovány za sebe i v tom fyzickém a naopak. 2 nesouvisející stránky mohou být mapovány na 2 po sobě jdoucí rámce. V podstatě tenhle mechanismus je pro běžné aplikace a pro většinu jádra naprosto transparentní, to znamená, aplikace si může myslet, že pracuje, že její virtuální prostor je dostupná fyzická paměť. Což samozřejmě není pravda, aplikace by to zjistila, když by se pokusila využít velké množství, velkou část toho virtuálního prostoru. Obvykle je totiž fyzická paměť, dostupná fyzická paměť menší než ten virtuální prostor a v podstatě se tou virtuální pamětí vytváří jakási iluze.
Procesor totiž on není potřeba totiž celý virtuální prostor mapovat do té fyzické paměti, stačí jenom mapovat ty stránky, na které procesor, respektive aplikace, dělá přístupy. Přičemž procesor to existenci toho mapování v té stránkovací tabulce kontroluje jenom v případě, když přijde nějaký přístup. Jinak to není potřeba. Přičemž se dá, ještě jsem tady, to nebude pro nás důležité, pro nás je důležitá ta existence toho virtuálního prostoru, ale ještě jsem tady nakreslil teda pevný disk, který se může také účastnit toho mechanismu virtuální paměti, protože operační systém v případě, že dochází fyzická paměť, tak může obsah některých rámců, které nejsou právě používány, odklidit do stránkovacího souboru na disk, což je tady ta entita s názvem pagefile. A tím se vlastně fyzická paměť uvolní pro další rámce, které můžou být naplněny. Ještě jsem tady zmínil hibernation file, ten se používá, když systém přejde do režimu hibernace, to znamená, že se veškerý obsah paměti RAM uloží na disk. Při probuzení se zase z toho hibernačního souboru vrátí zpět do paměti a systém může fungovat. Nyní se blíže podíváme, jak vypadá ten virtuální prostor pro jednu aplikaci, protože v podstatě ve Windows je to tak, že každá aplikace má svoji vlastní stránkovací tabulku, která tím pádem definuje ten její vlastní virtuální prostor. Ten prostor se skládá ze dvou částí. Aspoň tady teda zobrazuju, jak to vypadá na 32-bitových verzích Windows ve výchozím nastavení. V podstatě na 64-bitových Windows i v jiných nastaveních je to podobné. Prostě ten prostor se skládá ze dvou částí, když se na to podíváme z toho nejvyššího, nejvíce vysokourovňového pohledu. Dolní část, to znamená adresy od 0 do 2 GB, ty 2 GB to je ta adresa 8.7.0 hexadecimálně. To je takzvaná privátní část adresového prostoru procesu. Do této části nemůže přímo přistupovat jiná aplikace. To znamená, jakoby, že ta část je soukromá pro daný proces, pro danou aplikaci a obvykle se v ní nachází používané DLL knihovny, samozřejmě exe soubor té aplikace, aby se vůbec mohl kód té aplikace vykonávat, a další datové struktury, jako jsou třeba haldy, které právě vůbec umožňují dynamickou alokaci paměti, a zásobníky, díky nimž právě můžete implementovat volání podprogramů a vůbec rekurzy. Horní část adresového prostoru se nazývá prostor jádra nebo paměť jádra, a ta na rozdíl od té privátní části, která se liší aplikace od aplikace, tak ta horní část je sdílená ve všech adresových prostorech. Jsou do ní mapovány ovladače i stránkovací tabulky a další datové struktury. Znamená to, že v podstatě ten prostor jádra pro ovladače vypadá naprosto stejně a běží v kontextu jakékoliv aplikace, akorát podle kontextu té aplikace ovladač vidí právě různý ten privátní adresový prostor. To znamená, že přepínáním mezi aplikacemi se ovladač může dostat do privátního adresového prostoru, do kterého potřebuje. Což teda není typická práce ovladače, protože typické slušné ovladače se starají o hardware a nešahají obyčejným aplikacím na data. Jak teda probíhá komunikace z ovladače s aplikací? Aplikace musí specifikovat nějakým způsobem, co potom ovladači chce. To obvykle dělá voláním nějaké funkce Windows API, která zajistí, že se vytváří požadavek daného typu, to znamená otevření souboru, čtení, zápis. Je jich ještě spousta, ale nemá cenu to asi moc rozvádět. Přičemž obvykle kromě typu požadavku aplikace specifikuje nějaké parametry jako vstupní data a taky místo pro výstupní data. Přičemž ta vstupní a výstupní data specifikuje adresou a délkou vstupního bufferu, adresou a délkou výstupního bufferu. Aby ta aplikace mohla do těch bufferů přistupovat, tak tuhle adresu a délku specifikuje v rámci svého virtuálního, v rámci privátní části svého adresového prostoru. Což je právě hodně důležité, když potom zkoumáme, jaké chyby se v ovladačích objevují, protože ovladač v podstatě musí se dívá potom na ten vstupní a výstupní data, a když se na ně dívá, tak aplikace ta data může měnit, protože se pořád nacházejí v tom jejím privátním prostoru.
To znamená, že i když ovladač už s těmi daty pracuje, tak si mohou měnit pod rukama, dokonce mu ty vstupní a výstupní buffery můžou najednou zmizet. Nebo, protože ta aplikace si s nima prostě může dělat, co chce. A ovladač musí být napsán tak, aby předpokládal co nejhorší chování té aplikace a prostě tyhle situace vydržel, když mu prostě někdo mění data pod rukama a když mu zmizí ten vstup a výstup, se kterým právě pracuje. Což právě se může stát, že když ten ovladač je špatně napsaný, tak tohle vede k různým zranitelnostem. Minimálně může dojít k modré obrazovce smrti, to znamená v podstatě útok denial of service, protože když tohle nějaká ošklivá aplikace bude dát hodně často, tak ten počítač se stává nepoužitelným. Ale může to vést i k tomu, že třeba ta aplikace dokáže přečíst nebo zapsat data do paměti jádra, což je pro ní samozřejmě nepovolná operace, protože ona do paměti jádra nemá co přistupovat, to má striktně zakázáno. Tak, systém dává jisté automatické řešení pro tyhle problémy, aby ovladači nemizela data pod rukama. Dá se hlavně u požadavku, který se jmenuje obecná zpráva, je to takový velmi obecný typ požadavku, kde specifikujete vstupní buffer, výstupní buffer a i kód nějaký toho požadavku, abyste odlišili jednotlivé požadavky obecné zprávy od sebe. V rámci toho kódu, což je v podstatě jenom číslo, může ovladač uvést, jestli se má o ty vstupní a výstupní buffery systém nějak postarat. Systém totiž může automaticky ten vstupní a výstupní buffer, hlavně teda ten vstupní, kopírovat do paměti jádra úplně automaticky. To znamená, že ovladač pak vůbec nesahá na ten vstupní buffer, co mu aplikace uvedla, jeho adresu a délku, ale sahá až na vstupní buffer, až na jeho kopii, která se nachází v paměti jádra. To znamená, že aplikace vůbec nemůže ovladači pod rukama měnit ta data toho vstupního bufferu a doufá, že ovladač se na těch datech nějakým způsobem zhroutí a udělá něco, co by udělat neměl. To je samozřejmě velká výhoda. Problém nastává, když ten vstupní buffer je třeba hrozně velký, tak protože tam dochází ke kopírování, tak když dáte ovladači 200 MB vstupní buffer, tak prostě to kopírování už nějakou dobu potrvá. Krom toho se alokují paměť pro ty kopie, se alokuje v paměti jádra z nestránkovaného fondu paměti, což je taková paměť, která jejíž rámce vždycky zůstanou v té fyzické paměti RAM. Nikdy nejsou odloženy do stránkovacího souboru. To znamená, že když se hodně zneužíváte nestránkované paměti, když ji hodně používáte, tak v podstatě omezujete tu funkci té virtuální paměti odkládání aktuálně nepoužívaných rámců na disk. To znamená, že ten mechanismus virtuální paměti potom nebude správně fungovat. Problém také jsou, když ty buffery nejsou takzvaně placaté, to znamená, když třeba vstupní buffer se skládá z více vstupních bufferů, řekněme, to znamená, že v rámci toho vstupního bufferu, v rámci jeho dat, se nachází třeba nějaká adresa dalšího vstupního bufferu. Protože samozřejmě jádro vůbec neví, jak ta data v těch bufferech vypadají, ví prostě, že buffery začínají na adrese X a mají dílku Y a tohle prostě skopírují do paměti jádra. Jestli tam jsou nějaká data, která mají význam pointerů, ukazatelů, tak to vůbec neřeší. Proto ovladače mají k dispozici další možnosti, jak tyhle problémy řešit, a to, že můžou tohle kopírování do paměti jádra provádět ručně. Tady ukazuju, jak to potom vypadá. V podstatě zase dolní část toho virtuálního prostoru je privátní část a privátní prostor aplikace, horní část je prostor jádra. V podstatě dojde úplně k skopírování těch bufferů. Tady, ano, přímo ke skopírování těch bufferů, což tady u toho výstupního bufferu by teda nebylo vůbec potřeba, ale nějak jsem to tam z pilnosti udělal. To znamená, že jakmile se ocitnou ty kopie těch bufferů v paměti jádra, aplikace na ně nějak nemůže, ovladač si s nima může vesele pracovat, nemá problém. Ovladač ale při tom kopírování musí dávat opravdu velký pozor, protože aplikace může být zákeřná, může se mu snažit třeba namluvit, že ty buffery se už sami nacházejí v paměti jádra. Prostě si vymyslí nějakou adresu a zkusí ovladači dát a uvidí, co se stane. To znamená, že ovladače při tom kopírování musí ověřovat, že ty buffery, které jim aplikace dala, opravdu leží celé v tom privátním prostoru aplikace. Na to jsou nějaké funkce, to prostě ovladač prakticky rutinně použije. A
ty to za něj ověří. Potom musí teda být aplikace připravená i na to, že během kopírování do paměti jádra může ten buffer prostě zmizet. Může se ta paměť odalokovat. V podstatě, protože aplikace prostě zase chce zkoumat, jak ten ovladač funguje a jestli se náhodou nezhroutí. Což když se přístupy do privátního prostoru na nealokovanou paměť vedou k výjimce, která se dá odchytit, a proto právě musí být to kopírování děláno uvnitř try except bloku, prostě aby se ta výjimka ošetřila. Samozřejmě, když tohle aplikace udělá, tak ovladač musí okamžitě říct, že obsluha toho požadavku selhala, protože prostě proč by vůbec měl obsluhovat takovou ošklivou aplikaci. Samozřejmě zase tady zůstává nevýhoda toho kopírování, to znamená, když ty buffery budou velký, tak je to problém. A samozřejmě, jelikož se to dělá manuálně, ručně, ovladač si to kopírování dělá sám, tak může řešit právě ty takzvaně neplacaté buffery, to znamená, když buffer je nějaká složitější struktura, která je pospojovaná nějakým způsobem ukazateli, takže to není jeden buffer, ale je to vlastně víc bufferů, tak ovladač to může řešit. Ale musí opravdu řešit opatrně, to znamená nikdy nevěřit datům, která jsou v tom privátním adresovém prostoru, v té privátní části, protože ta data můžou být kdykoliv změněna. Vždycky musí překopírovat ta data k sobě do paměti jádra, až pak si je přečíst a pak řešit jejich význam a pak kopírovat další část a podobně. Samozřejmě, pokud jsou ty buffery zase velké, tak je to pomalé. Na druhou stranu už nedochází ke kopírování do nestránkované paměti, respektive nemusí docházet, už je to na ovladači. Druhé řešení spočívá ve využití mechanismu virtuální paměti. V podstatě nedochází k žádnému kopírování, jenom si ovladač otevře jakoby okno, nebo dvě okna pro oba, pro vstupní a výstupní buffer, které povedou z paměti jádra na stejné rámce, do stejné části fyzické adresy, jako ukazují ty buffery, které dala ovladači aplikace. Tahle metoda má výhodu hlavně v tom kopírování. Samozřejmě aplikace aktuálně nemůže ten buffer odalokovat, může samozřejmě odalokovat ta svá okna, která vedou do fyzické paměti z toho jejího privátního adresového prostoru, ale to ovladači v ničem nebrání, protože on si pracuje ve svých oknech. Takže tam se ovladač nějak nepoškodí. Aplikace samozřejmě může obsah té paměti měnit, na což ovladač zase musí dávat pozor. Samozřejmě, jak se tady využívají v podstatě služby správce virtuální paměti, tak nemůžete prostě říct, že chci okno velké 1 byte. Můžete říct maximálně, chci okno velké 1 stránka, 2 stránky, násobky stránek. To znamená, že na malé vstupní a výstupní buffery tohle řešení není dobré, protože vždycky aspoň 4-kilové okno nebo 8-kilobajtové okno prostě se vytvoří. Ale jinak je to rozumné řešení, když prostě ta data jsou velká a i systém ho používá. Tak, tím jsme si probrali tu komunikaci a v podstatě začneme řešit důsledky. Co se může stát, když teda jako některý ovladač si nedá pozor a bude třeba číst data přímo z privátní části toho adresového prostoru. Samozřejmě nejjednodušším důsledkem je modrá obrazovka smrti, protože třeba aplikace ovladači během kopírování odalokuje ten vstupní buffer a ovladač prostě neošetří výjimku, která se vynoří, což vede k okamžitému pádu systému. Nebo, což je mnohem horší, ovladač samozřejmě může chápat části toho bufferu vstupního různě a třeba tam uvidí nějakou adresu, na kterou se rozhodne, že ta význam té adresy je, že na tu adresu něco bude zapisovat. A když ta adresa ukazuje do paměti jádra, ovladač si neověřil, že by tam ukazovat neměla, tak prostě do ní zapíše. A tím aplikace v podstatě zasláním tohoto vstupního bufferu provede zápis do paměti jádra, což prostě jí nepřísluší. Tady uvádím praktickou ukázku. Myslím, že ta chyba byla objevena někdy v září nebo možná 8 měsíců zpátky. V podstatě jedná se o produkt třetí strany, jmenuje se DriveCrypt. Nevím, do té doby jsem o něm nikdy neslyšel, ale exploit se dá sehnat veřejně na internetu, tak jsem se rozhodl, že by bylo zajímavé ho prezentovat. Ovladač se jmenuje DCR-SYS a právě to, co dělá, je, že v rámci obsluhy jednoho požadavku obecné zprávy interpretuje část dat vstupního bufferu jako adresu, na kterou zapisuje.
Tuto adresu ale nekontroluje, což znamená, že stačí, když mi tam specifikujeme nějakou adresu v paměti jádra a ovladač do ní beztrestně zapíše. Jak to využít? V modulech jádra se občas používá technika taková, že prostě se tam nachází jakési posloupnosti adres funkcí a jádro tyto funkce někdy volá v podstatě tím, že do těch posloupností indexuje. Ty posloupnosti jsou v podstatě pole. A což znamená, že když tyhle adresy změníte, tak se vykoná úplně jiná funkce, než se měla. Což tady je zrovna případ té hell dispatch table, která se nachází v modulu hell.dll, což je nějaká tabulka funkcí, které se starají o různé hardwareové věci. To znamená, že co aplikace zákeřná udělá, pošle ovladači ten vstupní buffer a upraví to tak, aby ovladač zapsal do té hell dispatch table a změnil tak adresu některé funkce na adresu, která ukazuje na kód té aplikace. Jakmile se tohle podaří, tak aplikace jenom musí vynutit, aby se příslušná funkce z té hell dispatch table zavolala. Což tady zrovna k tomu stačí systémové volání ntquery information profile, což jsem teda ani přesně nestudoval, co dělá, ale to v podstatě pro zneužití chyby není extra důležité. Jakmile toto zavolá, zavolá se i ta funkce v tom hell dispatch table a neštěstí je na střeše, protože aplikaci v podstatě je vykonán libovolný kód aplikace v režimu jádra. To znamená, může jednak přistupovat do paměti jádra, jednak má k dispozici plnou instrukční sadu procesoru, může udělat prakticky cokoliv. Ukázka, co tady předvedu, tak ta vlastně provádí to, že ruší jedno z těch omezení. Já to tady pustím. V podstatě, jak jsem na začátku vysvětloval, že do jádra se mohou dostat jenom podepsané ovladače, tak právě docela jednoduchým trikem, pokud máme přístup k paměti jádra, se dá dosáhnout, že toto omezení v podstatě bude zrušeno. Protože v hlavní modul jádra se nachází jakási proměna, která je normální logická hodnota, která se vždycky testuje a říká, jestli se mají ověřovat digitální podpisy ovladačů. A když ji prostě nastavíte na false, tak se digitální podpisy ověřovat nebudou a úplně normálně se dostane do jádra úplně libovolný ovladač. Což je samozřejmě špatně. No, teď doufám, že... Jo. Takže co tady máme? Máme tady jakýsi můj ovladač, který se jmenuje PNPmon. Je to teda jenom název služby toho ovladače, protože ten ovladač se ovládá posíláním příkazů jakoby té službě. Je to ovladač z nějakého jiného projektu, na kterým teď pracuji. Není to důležité, prostě, ale když se ho pokusíme načíst do kernelu, tak by mělo psát, že Windows nemůže ověřit digitální podpis toho ovladače. To znamená, že nic nebrání, že prostě ovladač není digitálně podepsán, což samozřejmě brání přístupu do jádra. Nyní spustíme onen exploit. Jo, a to jsem napsal. To musím. Jo, na mlok. Jasný. Děkuju. Jo. Teď se snad podařilo exploit pustit a měli bychom vidět, že když tedy načteme ovladač, tak teď se operace povedla, to znamená, ovladač se v paměti jádra nachází. Ono se o tom můžeme i teoreticky přesvědčit, protože v tom ovladači někde je chyba. To znamená, že když ho teď z paměti uvolníme a dáme vypnout tu mašinu, tak prostě dojde k modré obrazovce smrti. Což by se mohlo i ukázat, aby bylo i v praxi vidět, jak taková modrá obrazovka vypadá. Vypadá takhle. Ono, protože ten ovladač mění nějakou datovou strukturu uvnitř knihovny hall.dll, tak patchguard by se po nějaké době ozval, že prostě je porušena integrita kernelu a spadlo by to stejně. Pokud samozřejmě tu hall.dll někdo třeba ten exploit po sobě potom neopraví. Jo.
Tak to je teda vlastně jeden ten typ chyb, co se stává autorům ovladačů, že prostě špatně ošetřují vstupy, případně výstupy a vede to k těmto problémům. Ta firma už teda samozřejmě tuhle chybu opravila, ale četl jsem, že podobný chyb v tom ovladači DCR si jsou mraky, že si stačí jenom vybrat v podstatě. Jo, teď se teda dostávám k systémovým voláním. Dá se to chápat jako rozšířená verze komunikace mezi ovladači, protože ano, jde tam zase o vstupní a výstupní buffery a jejich kopírování do jádra. Systémová volání jsou speciální volání pod programu. V podstatě je to možnost pro aplikaci, jak zavolat v režimu jádra, jak vykonat daný podprogram. Množina těch podprogramů, které lze vykonat, je definovaná jádrem operačního systému. Aplikace si prostě nemůže vybrat libovolný kód, který by chtěla vykonat v režimu jádra a ten vykonat. To prostě nejde, že to by nebylo bezpečný. Takže aplikace vždycky jenom specifikuje číslo podprogramu, které by chtěla vykonat, předá řízení do jádra, jádro se podívá na číslo toho podprogramu, existuje tam jakási datová struktura, která se jmenuje tabulka systémových volání, která právě překládá čísla těchto podprogramů na adresy příslušných rutin. Zase ta tabulka systémových volání je prostě pole těch adres, aspoň na 32-bitových verzích Windows, což nám pro naše účely stačí. Rutina potom, pak se teda vykoná ta rutina, provede se daná operace a zase se vrátí řízení zpět aplikaci. Tady mám trošku graficky znázorněno, jak to vypadá. V podstatě aplikace zavolá nějakou knihovní funkci, ta knihovní funkce ví číslo systémového volání, které řeší to, co ta knihovní funkce má řešit. Připraví se argumenty, což jsou, můžou být jednak nějaké hodnoty normální číselný, můžou to být bitové masky, cokoliv, a můžou to být samozřejmě zase adresy a délky nějakých vstupních, výstupních bufferů. Zavolá se speciální instrukce sysenter, ta předá řízení do režimu jádra. Tam se teda najde adresa příslušné rutiny a dojde k překopírování těch argumentů do paměti jádra, ale v podstatě jenom hodnot těch argumentů, protože jádro neví, jak přesně to systémové volání vypadá, jaký je význam těch argumentů. Ví třeba, že to systémové volání má 5 argumentů. To znamená, překopíruje asi 5x4 byty nebo 5x8 bytů, prostě jaká je výchozí velikost argumentů. A když tam jsou buffery, tak prostě ty buffery nepřekopíruje, protože ono neví, že třetí argument není číslo, ale je to adresa nějakého bufferu. Jakmile teda tohle kopírování dojde, tak doběhne, tak se zavolá ta rutina, která si musí sama kopírovat ty buffery zase z privátní části adresového prostoru aplikace do paměti jádra, pak nad nima teda provést operace, zapsat výstupní data zase do bufferu do té privátní části adresového prostoru a vrátit řízení té aplikaci. Tady by se nedaly předpokládat chyby, protože že to kopírování do paměti jádro je dělaný v rámci systémových volání, což implementovali že vývojáři v Microsoftu. A už je to roky prověřené, takže je to prostě, dá se předpokládat, že je to napsané dobře a že tam chyby nejsou. Problémy nastávají, když přijde bezpečnostní firma implementující antivirus a ochranu v reálném čase, která se rozhodne, že když ta tabulka systémových volání jakési pole adres, takže bychom mohli některou tu adresu funkce změnit, nasměrovat ji na náš ovladač a tím v podstatě zajistit to, že budeme mít kontrolu, kdykoliv prostě někdo to daný systémový volání zavolá. To je skvělé, protože můžeme potom zakazovat i různé operace, které to systémové volání má na svědomí a v podstatě můžeme filtrovat, co mohou aplikace dělat a co nemohou. V podstatě máme přehled o jejich aktivitě. To znamená, že místo originální funkce toho systémového volání se zavolá jakási funkce v ovladači bezpečnostní firmy, produktu bezpečnostní firmy a ta funkce, že ho dostane ty původní argumenty, to znamená, dostane i adresy i délky těch bufferů, ale v privátní části adresového prostoru. Ten ovladač ty buffery, protože pokud je potřebuje zkoumat, tak si je prostě překopíruje k sobě do paměti jádra, prozkoumá je, zjistí, že třeba danou operaci může povolit, tak zavolá originální funkci, která předtím byla uvedena v té tabulce systémových volání. Ale aby dodržel všechna pravidla a aby dodržel zdání, že tu originální funkci nějak nefiltruje, tak jí předá argumenty, které dostal
vlastně sám. To znamená, nepředají adresy těch bufferů, těch kopií těch bufferů, co už dostal do paměti jádra, ale předají původní adresy těch bufferů, které vedou zase do privátního adresového prostoru té aplikace. Problém je, že mezi tím, co ten ovladač skončí tu kontrolu a mezi tím, co se rozběhne to originální systémové volání, tak ta aplikace může ty parametry těch bufferů libovolným způsobem změnit. To znamená, že ovladač vlastně při té kontrole vůbec nemusí vidět data, která potom aplikace posílá do toho originálního systémového volání. Což znamená, že samozřejmě dojde k provedení operace, kterou by ovladač té bezpečnostní firmy nikdy nepovolil. Vede to například k tomu, že se podaří ukončit proces, který je právě chráněn proti ukončení, proces té bezpečnostní aplikace, který prostě musí za každou cenu běžet. Tak tímhle způsobem se to dá v podstatě ukončit. Jde to taky s tím zapisovat samozřejmě do registru, když se nepoužívá modernější rozhraní, ale zase se modifikují adresy v tabulce systémových volání. Právě tomuhle, já teda aspoň říkám útok záměrou argumentů. I anglicky, v angličtině se tomu někdy říká argument switch attack. A v podstatě ty názvy jsou dosti různé. V podstatě jde jenom o to, zavolat systémové volání s takovými argumenty, hlavně s těmi buffery, že prostě víme, že daný ovladač bezpečnostní aplikace, který to dané systémové ovládání filtruje, takže tu operaci povolí. Ve vhodný okamžik, to znamená, když ten ovladač už provede kontrolu a dá zelenou, tak ty data v těch bufferech změnit. Samozřejmě je to útok pravděpodobnostní, tohle se nepovede vždycky, ale když třeba máte dvouprocesorový stroj, to je úplně ideální, protože na jednom procesoru voláte to systémové volání s těmi buffery naplněnými rozumnými daty, která zajistí, že ovladač bezpečnostní firmy tohle povolí. A na druhém procesoru vám běží vákno, které ve vhodný okamžik tam zkusí to data změnit na ta data, která znamenají nepovolenou operaci. Nepovede se to vždycky, ale obvykle tak do vteřiny jo. Tak, praktická ukázka. Ukážeme si to na programu Norman Security Suite, nejnovější verzi. Operační systém bude Windows 7, 32-bitová verze, Service Pack 1, také nejnovější. A v podstatě, co je za problém? Norman Security Suite má definovanou řadu svých procesů, které prostě chrání před násilným ukončením. Dělá to tak, že filtruje systém volání, které se jmenuje NT Terminate Process. Jak jinak násilně ukončí proces. Toto systémové volání jako jeden parametr akceptuje jakési handle toho procesu. Handle se dá chápat jako přístupová karta, řekněme. V sobě obsahuje někde informaci o tom, k jakému procesu, obecně k jakému objektu se váže a jaká přístupová práva dává tomu, kdo to handle používá. Znamená například pro nás teď zajímavé přístupové právo násilně ukončit. Jak ten útok probíhá? To handle je teda, je to v podstatě číslo. Pro aplikace to handle vidí jako číslo a někde v jádře je pak napsáno, jaká práva a jaký objekt se k tomu handlu váže. To znamená, tohle aplikace přímo nevidí. Může si to teda zjistit. Jak to teda probíhá? Aplikace se pokusí získat, no, získá přístupovou kartu neboli handle k sobě samé, k vlastnímu procesu. Proč to dělá? Protože ten Norman Security Suite tuhle operaci určitě povolí. Prostě není žádný důvod, když si chce aplikace hrát sama se sebou, tak jí to nedovolit. Jakmile tohle aplikace udělá, tak samozřejmě tady může třeba získat to své handle bez oprávnění násilného ukončení, ale i přesto to zkusí dát do toho volání NT Terminate Process, protože se nepředpokládá, že by to handle, až se bude vykonávat originální NT Terminate Process, mělo ten význam, že by odkazoval na proces té aplikace. A proto se to oprávnění teď odebere, aby kdyby se tak stalo, tak aby se aplikace sama násilně neukončila, protože to samozřejmě nechceme. No a ve vhodný okamžik v druhém vákně, teď nám probíhá to volání NT Terminate Process, Norman Security Suite kontroluje, jestli náhodou neodkazuje na jeho chráněný proces, což neodkazuje, takže tu operaci povoluje a v tom okamžiku, kdy ji povolí, tak v druhém vlákně to handle zrušíme, což je operace close handle a pokud zavoláme funkci open process, kterou získáme
přístupovou kartu neboli handle na teď některých chráněných procesů toho Norman Internet Security, teda Security Suite. Tohle handle získáme vždycky, protože Norman nefiltruje ten open proces. No a když budeme mít štěstí, tak identifikátor toho handle nového je stejný jako identifikátor toho handle starého, které právě prošlo kontrolou toho Normanu a které se právě dostává do toho originálního systému volání do toho terminate proces. Samozřejmě Norman vůbec neví, že se význam toho handle změnil, že už neodkazuje na aplikaci, která chráněná není, ale že už odkazuje na chráněný proces a dokonce i s oprávněním násilného ukončení. Tudíž se NT-terminate proces provede a proces Normanu, na který jsme útočili, se ukončí. Což samozřejmě, když budeme takhle ukončovat všechny procesy Normanu, tak Norman se později dá do pláče, protože prostě zjistí, že nějak přestává fungovat. Takže většinou se to pak zobrazí i, řekněme, v oznamovací oblasti u hodin v jeho ikonce. Takže si to předvedeme. Jo, a tady se nám startuje Windowsy, což jsme nechtěli zrovna. No, to můžeme klidně vypnout. Jo. Jo, ona teda ten útok záměru argumentů je už hodně stará věc. Poprvé jsem ji zkoušel asi v roce 2010, tehdy na Windows XP. Takže původně jsem i toho Normana testoval pro tuhle konferenci na Windows XP, ale pak jsem si řekl, proč to neskusit i na Windows 7, třeba to neopravili. A skutečně. Přitom zrovna právě od Windows Vista Service Pack 1 tam existuje rozumné rozhraní právě pro kontrolu přístupu k těm procesům, kde prostě už tenhle útok záměnou argumentů nejde použít. Jo, takže tady už to máme. Jo. No ale teď. Tady bychom někde měli mít proces, který nás zajímá. Jo, ale tady ten proces NNF-exe, myslím, ten by neměl jít ukončit právě správcem úloh. Ano, přístup byl odepřen, to nám řekl Norman. Můžete mi jenom přečíst to PID číslo někdo? 748. Pustíme tedy termy. Jo, a zase tady máme. Zadáme třeba 10 vteřin. Jo, a teď bychom měli vidět, že ten NNF opravdu skončil. Takhle se v podstatě dá projít seznam všech procesů toho Normana a postupně je ukončit. Je tam teda i proces jedné služby toho Normana, ten se pořád resetuje a i tak se dá všimnout, že prostě skončí. Tohle je poměrně hodně silný útok, já to tady řeknu v dalších zajímavostech. Co je na něm zajímavý je právě, že on nevyužívá prakticky, nebo ve své největší obecnosti nevyužívá žádnou funkcionalitu, která je třeba dostupná konkrétně pro Windows. V podstatě jde tam o ten model, že dochází k nějakým kopírování bufferů mezi místem a dochází k jejich kontrole předtím, než se volá originální funkcionalita. To je důležitý právě pro ten útok záměnou argumentů. Není důležitý, jestli vám to běží na Windows, nebo na Linuxu, nebo na Unixu. To je v podstatě úplně jedno. Přičemž prostě kdykoliv se modifikuje někde kód, tak je nebezpečí, že to je zranitelný proti tomuhle útoku. Proto jako si myslím, že většina lidí dneska se snaží ten kód modifikovat co nejmíň, nebo aspoň by měla. Přičemž ta chyba je hodně stará.
objevila se asi poprvé, jsem viděl nějaký článek, respektive já to viděl zpětně, že jo, v roce 96 mě nějaké ovladače jádra fakt nezajímaly ještě. Ale zpětně jsem to dohledal, že vyšel jakýsi článek o přístupech k souborům na Unixu, který se právě zabýval tímhle útokem záměnou argumentů. Bylo to popsáno velice teoreticky, to znamená, že se tam objevovaly pojmy jako Turingův stroj a algoritmická vyčíslitelnost a podobně, to znamená něco, co běžný programátor většinou nepotřebuje. Pak se to ještě objevovalo různě na různých mailing listech v roce 2003-2004 i v roce 2008. V roce 2010 byl trošku takovej, prostě takové vlna, se to trošku spopularizovalo, ale v podstatě až do toho roku 2010 se to moc neřešilo, a to z jediného důvodu, a to toho asi, že se nikdy tenhle útok nebyl použitý v nějakým malwareu, který by se rozšířil nějak moc veřejně. Protože zase, když se na to podíváte z hlediska těch antivirových firm, tak ono existuje strašná spousta zranitelností, prostě nejsou čas ani peníze na to je všechny opravit. Což znamená, že se opravuje hlavně to, co je potřeba, co se nějakým způsobem zneužívá. Což byl případ i tohohle útoku záměnou argumentů. Navíc ten útok zastarává, protože že jo, na 64-bitových verzích Windows tam úřaduje patchguard, to znamená nějaké modifikace tabulek systémových volání, s tím se můžeme rozloučit. Na Windows 8 se s tím můžeme rozloučit úplně, na Windows 7 to ještě nějakým způsobem šlo. To znamená, že ten útok už, proto jsem ho také ukazoval na 32-bitové verzi Windows, protože na 64-bitové verzi Windows bych ničeho nedosáhl, protože tam prostě ten Norman bude používat už to moderní rozhraní. A zřejmě tady ta implementace jeho zůstává na těch 32-bitových verzích Windows jenom prostě z nějakého důvodu asi zpětné kompatibility, nebo prostě, že tam měli kód, který funguje, tak ho nebudou měnit. Prostě jako co se týče bezpečnosti, tak jsou tady hlediska jiná, jako menší náklady a podobně, které tu bezpečnost snižují, ale jeví se jako takové rozumnější pro ty firmy. Protože bezpečnost prostě není vidět a se promítne do nákladů, a když máte bezpečnostní systém, bezpečnější systém, tak jako z toho nemáte většinou větší zisk. Nebo ne hned. Jak teda se proti té technice bránit? Samozřejmě ideální je nepoužívat modifikace kódu, pokud to jde. Používat dokumentovaná rozhraní, která jsou udělaná právě pro to, co chceme těma modifikacema kódu dosáhnout. Například pro kontrolu operací nad souborovým systémem, nad registrem, i nad přístupy k těm procesům, nad síťovou komunikací. Všude tady už existují dokumentovaná rozhraní, která můžete použít, místo, abyste někde modifikovali nějaké tabulky systémových volání a dostávali se do těchto problémů. To je asi nejdůležitější. Pak je samozřejmě další možnost modifikovat kód nebo i datové struktury tam, kde už nedochází ke kopírování bufferu z privátní části adresového prostoru do režimu jádra. Což se právě i na těch Windows XP, kde ještě žádná dokumentovaná rozhraní pro kontrolu procesů, tak tam se to dá řešit právě takhle. Že se ty přístupy k tomu procesu zachytí až někde na úrovni později, kdy už je to jenom záležitost jádra a ne uživatelského režimu. Existují samozřejmě techniky, jak si modifikovat tabulku systémových volání a pak řešit nějak ty problémy. To znamená, že budeme třeba ty buffery nejprve kopírovat do nějakých read-only částí paměti, které v té aplikaci vytvoříme. Přičemž ty bloky read-only paměti musí být zabezpečené, aby aplikace nemohla změnit to read-only oprávnění na zapisovací a nemohla ji odalokovat a podobně. Nebo také je možné předávat těm originálním systémovým voláním už ty buffery z paměti jádra. Problém je pak v tom, že ta systémová volání se pak chovají jinak. Protože jim parametry přicházejí z paměti jádra, odkazují do paměti jádra, tak se nekontroluje bezpečnostní model. To znamená, najednou prostě se nekontroluje nějaké, jestli má aplikace dostatečné oprávnění pro provedení dané operace a podobně. To znamená, pokud by se někdo chtěl řešit tuhle situaci takhle, tak musí projít veškerá systémová volání a dívat se, jaká oprávnění potřebují a vlastně je sám kontrolovat. Což samozřejmě také není cesta, jak
z tohohle pekla ven. Jo, tady teda už se blížíme k závěru, tady je nějaké čtení. Zrovna ta Kobe, 8-stupňové zemětřesení, tak to byla prezentace té chyby v roce 2010, kdy se kolem toho začalo dít spoustu věcí. A je to v podstatě docela dlouhý článek, který popisuje tu chybu, přičemž dá se v podstatě v něm najít jakýsi návod i jak to implementovat. Ono to není zase tak těžký, v podstatě se prostě běží proti sobě dvě vlákna a jedno zasáhne do běhu toho druhého v jistý okamžik a to je v podstatě všechno. Je tam prostě jistý návod, je to tam hodně rozebraný. Ten Preview in Software Security Drivers, to je hodně starý článek a v podstatě se tam píše o těch chybách špatného ošetření vstupních a výstupních bufferů. Což je také zajímavé, protože zase tak před 6 lety prostě jste, když jste viděli, že to dané systémové volání je filtrováno bezpečnostní aplikací, tak jste jí prostě místo adresy bufferu, která by byla validní, jste jí dali nějakou adresu, která je buď nevalidní, nebo ukazuje do paměti jádra a došlo k modrý obrazovce smrti, protože ta bezpečnostní ovláč nekontroloval, že ta adresa je nějaká divná a pokusil se s ní pracovat normálně. Viděl jsem takový příklad kdysi prostě třeba pro Kasperskýho, tehdy byl Kasperský 7, který fungoval zase krásně, prostě byla modrá obrazovka smrti. Jo, teď se teda dostávám úplně do závěru a chci se zeptat, jestli máte nějaké dotazy. Ano. Dobrý den, Stanislav Petr. Měl bych takový dotaz k těm bufferům. My jsme tam, jak jste zmiňoval, to kopírování těch bufferů, aby vlastně ta aplikace je nemohla modifikovat. Pokud vím, tak Windows zavedli, myslím, že někdy v nějakém Service Packu k NT351, myslím, že to byl Service Pack 5, možnost nastavení copy on write pro paměťové stránky. Jestli je to cesta, jak to třeba řešit, modifikat z toho bufferu, kterým se předávají data ovladači, nebo proč třeba tohle ta možnost nebyla zmíněna? Tahle možnost to totiž neřeší, protože ta aplikace, když přistupuje jakoby na ten buffer a kopíruje ho do paměti jádra, tak přistupuje v podstatě na stejné virtuální stránky, jako ten ovladač. Ten ovladač, prostě, když kopíruje ten buffer, přistupuje na stejné virtuální stránky, jako ta aplikace. To znamená, používá se jakoby stejná položka ve stránkovací tabulce. To znamená, i kdyby se tam dělalo copy on write, tak si myslím, že ten ovladač minimálně část těch dat přečte prostě, co je aplikace změnila. Ovladač by musel na tu danou fyzickou adresu lézt právě přes to jiné okno, aby ta metoda copy on write měla smysl. A stejně by musela ta aplikace ten buffer alokovat právě s tímhle oprávněním copy on write, což pokud bereme v potaz, že ta aplikace je zákeřná a chce ovladači jenom uškodit, tak prostě ona neudělá. V podstatě ovladač si musí tady ty věci zajistit vlastníma prostředkama, nesmí spoléhat žádným způsobem na aplikace. To copy on write se používá hlavně třeba u sdílených DLL knihoven, kde se právě části té knihovny, které jsou jenom pro čtení, tak se sdílí v rámci všech adresových prostorů, a vlastně nejsou tam kopie, kdežto ty části, do kterých už nějaký procesy zapíše, tak se z nich, že jo, má vlastní kopii té dané části té knihovny. To je, tam je hlavní užitečnost ta sdílení, tu bezpečnost jsem tam nikdy moc nenahlížel, že by tam nějaká byla.